příčinou inflace jsou drahé ceny energií a současně v České republice drahé bydlení, pořád se zvyšují ceny bydlení. Máme tady dlouhodobý problém, bohužel je to dané nějakými okolnostmi, jako je rozvržení třeba daňového břemena. Snahu investorů tady skupovat byty a tak dále. Uhum. Takže to je příčinou inflace v České republice, samozřejmě k tomu přispívá i to množství peněz ekonomice. Ale já jsem chtěl říct si, že to řešení, které navrhují třeba Piráti, to znamená nejít cestou, odpouštíme všem daně na energie, uhum. ale. Dávat z toho zisku, z těch drahých cen energií, vracet lidem peníze tak, aby byli motivováni šetřit, tak, aby byli motivováni jednat ekologicky, tak řešení, které mají ve Velké Británii. To není žádný chaos. Tam premiér Johnson oznámil, že zkrátka dostanou domácnosti příspěvek z těch peněz, které stát vybral navíc, ale že stát nepůjde cestou, že by zrušil daně, protože by to znamenalo, že stát by pak přispíval na sauny, na vytápěné bazény a tak dále. A to skutečně teď dotovat nepotřebujeme. Takže proto jdou touto cestou. Je to správné středové řešení, podle mého názoru. Přiklání se k tomu i konzervativci v Evropě a to bychom rádi prosadili i v naší vládě.